Čau, já jsem Jarda Konáš a pracuji jako novinář na volné noze. Věnuju se částečně muzice, částečně hrám. Píšu do ABčka, do levelu headlineru, napůl to mám deskovky, napůl videohry a potom velká část je ta muzika. Určitě se stalo to, že deskovky jsou na zestupu. Před 10 lety, když se řekl deskovka, tak se spousta lidí představilo dostih nebo aktivity a víc zatím moc nevěděli. Bank možná někde v hospodě se zahráli. Dneska máš spoustu deskovek, od Zombicide přes Nemesis až třeba po Jízdenky prosím, což jsou deskovky, které používají větší rozměry, větší desku, plastové komponenty, mají trošku složitější pravidla, Jízdenky prosím ne, ale Nemesis a třeba Twilight Imperium ano. A je zajímavý, jako je to dobrá otázka, čím to je. Moje vysvětlení je, nebo jak se to já vysvětluji, je to, že lidi imponuje, že mají hodně plastu v těch krabicích a baví se s tím vlastně hrát. Můžou si totiž koupit nejenom tu deskovku, nemají tam jenom obyčejné figurky, ale můžou si prostě ty figurky klidně jako nabarvit. Já mám třeba kamaráda, který má talismán a ten skoro nehraje talismán, ale hodně času tráví tím, že barví dětma ty figurky z talismanu. Což je věc, kterou by před těmi 10-15 lety s tím, jaký tady byly deskovky, prostě nemohu dělat. To se jí třeba jako Karak. Karak je jednoduchá hra, která před 10 lety vlastně to nikdo neznal. Dneska to spousta rodičů, kteří třeba ani nejsou deskovkáři, tak to dětem koupí, protože to deskovka, která nabízí jak to rodinný hraní, tak trošku ten prvek hraní se s figurkama. Možná v tom hraje roli i ten COVID, že si lidi uvědomili, že když si koupí za 2000 deskovku, tak jim vydrží prostě nám jako nejenom týdny, ale klidně i měsíce hraní doma. Čímž netvrdím, že by lidi byli furt doma, ale vlastně ty 2 roky, které lidi trávili hodně během lockdownu mezi sebou, tak se potřebujeme zabavit. A zjistili, že na trhu je najednou mnohem víc deskovek, který jim přináší jako mnohem širší zábavu, než si dovedli předtím představit. Protože opět to nás vrací k tomu bodu, kdy ještě před pár lety opravdu lidi si představili jenom Čobrdo, ty dostihy, zatímco dneska se na tom trhu už dokážou uživit i velké deskovky, který, já neznám prodej, neznám úplně ty čísla, ale když vidíš, jako v jakým jako měřítku se deskovky na ten trh dostávají, tak už jsme opravdu jako český trh, nevím, jak to je v zahraničí, ale český trh opravdu vyrostl do doby, kdy už je tady mnohem širší deskovkářská komunita ze strany laiků. Není to taková ta zábava pro ty nerdy, kteří jsou zavření doma a furt čtou ty pravidla, což bylo předtím taky takové deskovky. Dneska i prostě rodinné hry nebo jen tak kámoši do hospody si prostě dokážu vybrat zhromady deskovek a vždycky ta deskovka má nějaký něco navrch prostě, oproti tomu, na co byli zvyklí z tehdejška. Až jsou to figurky nebo hezký komponenty nebo třeba populární stojkon s režimy pro jednoho hráče. To taky nebylo před 10 lety. Dneska každá druhá deskovka se vyrábí tak, aby si člověk mohl zahrát i sám. Takže ta proměna toho trhu je tady jako obrovská. Je to hmatatelný, to je vidět na tom, když to srovnáš, co se prodávalo před 10 lety a dneska. Čím to je ale daný, tam je podle mě strašně moc jako důvodů drobných, který dohromady vlastně pomohli tomu trhu takhle vyrůst s těmi deskovkami.